Tento pomníček s obrázkem Panny Marie se možná už za 3 týdny stane zároveň kriminalistickým pomníčkem nevyřešené proskovické vraždy. Jen pár metrů odsud bylo totiž v neděli 14. prosince 1997 nalezeno tělo 20leté Lucie Vinarské. 14. prosince to bude 20 let a pokud policisté vraha nechytí, bude čin promlčen. Já jsem měl na dřevo, ona tam ležela na zemi normálně. Byla vyhozena z auta, asi určitě, bo měla tak podseknuté nohy, jako já jsem si šáhl na ní ještě. Já jsem myslel, že to je figurina nejdřív, to tak člověk už pozná, že to není živé. To měla vykasané tak nějak, tak jsem tak na bok a bylo to studený, no tak mrtvý, že? Policisté proto udělali poslední pokus o dopadení vraha. Jsou přesvědčeni, že jim někdo z vyslechnutých svědků neřekl všechno. Domníváme se, že některé osoby například nechtěly vystupovat v kauze jako svědek, případně nechtěli označit nějakou osobu blízkou nebo známou, anebo jenom z toho důvodu, že chtěli na policii trávit co nejméně času. Lucie se tehdy byla bavit v rockovém klubu Sklep ve Vítkovicích. Měla tam spoustu známých. Je zvláštní, že si nikdo nevšiml, kdy a s kým odešla. Tělo bylo nalezeno asi 8 kilometrů daleko. Dívka byla zřejmě zavražděna jinde a do Proskovic převezena. Přivítáme jakékoliv i anonymní oznámení. Mohu slíbit, že nebudeme pátrat po totožnosti anonymních oznamovatelů. Policisté vyslechli 12 osob. Teď má jedna z nich možnost ulehčit svému svědomí a klidně i anonymně vraha udat. Policisté prý mají dostatek důkazů, aby ho pak usvědčili i bez tohoto svědectví. Tomáš Kořistka, televize Polar.